Ahoj, dáte si kafe? My v Hannibalu máme strašně rádi kávu, a tak jsme pro vás připravili 5 způsobů, jak si připravit kávu na cestách. Tak se na to pojďme podívat. Varianta číslo 5. Handpresso. Asi náš nejoblíbenější způsob, jak si připravit kávu, a to v tomhle případě teda konkrétně pravý preso. Malá pumpička, tu stačí napumpovat. Dostanete se až na tlak, který vám nabídnou normálně doma používaný kávovary, to znamená až 16 barů, takže zhruba 30x zapumpovat. Jsme tam. A pak jsou dvě varianty. Buď použijete vlastní sítko, vlastní kávu, anebo jednoduše si vezmete takovýhle koupený pod. A tam už je přímo utemperovaná káva v takovým papírovým filtříku. A vy už jenom potřebujete horkou vodu. Pot. A samozřejmě hrneček. Espresso je tady. A tady samozřejmě vidíte, že při tomhle způsobu přípravy kávy z toho má to opravdu krásný preso s krásnou pěnou. A opět i ten odpad, který z toho máte, je v podstatě ekologický a nemusíte se bát ho i ekologicky zlikvidovat. Výhody a nevýhody handpressa. Výhody jsou jasný, máte pravý preso, velice jednoduchý způsob a vlastně k tomu nepotřebujete nic jiného než horkou vodu, handpresso a kávu. Nevýhoda určitě bude hmotnost. Handpresso váží v téhle variantě skoro půl kila. A drobnou nevýhodou nebo nevýhodou, pokud to tak chceme říct, může být i pořizovací cena, která je na 2 500 korun. Na druhou stranu, když to rozpočítáte a handpresso vám vydrží opravdu, opravdu dlouho, to jsme sami vyzkoušeli, tak se dostanete s cenou za jedno preso někam k 8-9 korunám, což si myslím, že je rozhodně, rozhodně dobrý. Čau, to je super. Co mi trvalo? Díky, čau.